Akce, kterou vidíme, je z utkání 20. Česká republika Itálie. Kde jsme vybrali herní situaci jeden na jednoho z pohledu brankáře. Italové se po ztrátě míče dostávají do velké šance. Brankář Kotek však velice dobře zmenší útočníkovi střelecký úhel a následně vystihne směr jeho zakončení. Výborně celou situaci nejen on, ale celá obrana dohrávají. Tuto vlastnost je nezbytné v hráčích pěstovat již od nejmenších kategorií. A to jak v obrané, tak v útočné fázi. Skvěle, kluci.